Petrovice u Karviné navštívil v neděli 30. dubna herec, bavič a moderátor Zdeněk Izer. O kulturu bývá v Petrovicích vždy veliký zájem a jinak tomu nebylo ani dnes. Sál hotelového domu byl vyprodán skoro do posledního místa. Vzrůstem malý muž, oplývající ale velkým smyslem pro humor a ironii. To je Zdeněk Izer, který svoji novou show Zdeněk Izer Autokolektiv představil poprvé na konci dubna minulého roku. Je to takový multimediální guláš, no, je to od všeho něco, abych to stíhal dělat sám, takže asi multimediální zábavní pořad. Název tají skutečnost, že v novém pořadu je bavič sám sobě kolektivem, neboli se jedná o kolektiv jedné osoby. Vůbec poprvé totiž Izer vystupuje v celém pořadu sám. Vystoupení navíc bylo obohaceno videoprojekcí, ale nechyběly i tradiční prvky, krátké vtipné scénky, parodie osobností či pořadů, spousta nových vtipů a imitování celé řady populárních českých i zahraničních zpěváků a zpěvaček. Po celou dobu téměř dvouhodinového vystoupení zněl sálem smích a potlesk. Celé vystoupení uteklo jako voda, ale účel pobavit publikum byl splněn dokonale. Moc se to líbilo, bylo to pěkné. Líbilo se nám to, bylo to fajné. Bylo to super úplně. Znám Zdenka už dlouho z videí, že jo, z různých pořadů v televizi a naživo byl úplně úžasný. Výborné. No, bylo to senzační, jak známe Izera, vždycky je to super, že? Moc se mě to líbilo. Ohromně, bylo to krásné. Krásné, výborné. Takovou kulturu bychom měli mít pořád tady. Vystoupení pobavilo všechny diváky bez rozdílu věku a publikum si pochvaloval také Zdeněk Izer. No, tak bylo to dobrý, já jsem byl překvapený. Já když jsem viděl ten barák zvenku, jak jsem se trošku lek, protože jsem si říkal, to přece není otevřeno tady. Ale ku podivu ano, protože ještě jsem se dočetl pozor rekonstrukce a navzdory tomu lidi byli bezva. Takže já jsem spokojený. Doufám, že lidi neodcházeli otrávený a odcházeli taky spokojení. Nedělní představení tak navázalo na úspěšná vystoupení komiků, jako je Miroslav Donutil, Vladimír Hron nebo Petr Nárožný, která se v Petrovicích konala v minulých letech. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková.